Pane doktore, já bych se chtěl zeptat vlastně konference malých a středních podniků a jejich definice. Co si z toho jako právník odnášíte z této debaty? Tak já si z toho odnáším shodu na tom v podstatě, co je i můj názor, že definice malého a středního podniku je velice složitá a že protože se vztahuje k malým a středním podnikům, které z povahy věci mají omezené možnosti například získat si právní radu s ohledem na své rozpočty, tak je jaksi neadekvátní a nepřiměřeně komplikovaná. Působí to tedy potíže jak těmto podnikům, co by příjemcům nebo potenciálním příjemcům dotací, tak ale také podle mého názoru, a shodli jsme se tady na tom v debatě, i na straně státní správy, která na to vynakládá, na kontrolu dodržení této podmínky vynakládá neúměrné prostředky. Je otázka, co je řešením takové situace. Nabízí se změna samotné definice malého a středního podniku. Nicméně ta definice je na evropské úrovni zadefinovaná a tudíž by bylo potřeba přesvědčit Evropskou komisi, aby takovou změnu provedla. Na druhou stranu, tato definice se používá i v jiných souvislostech než v souvislosti s dotacemi a asi nelze úplně čekat, že k té změně v dohledné době dojde. Je tedy otázka, zda by případně Evropská komise neslyšela na to zavést pro účely dotací strukturálních fondů nějakou jinou, jednodušší definici, ale opět, myslím si, že to bych na dlouhou trať. Můžeme tomu asi tím pádem na české úrovni, na národní úrovni pomoci snad nějakým přístupem spočívajícím v tom, že by byla vydána nějaká vysvětlující dokumenty, často kladené otázky, něco, co by prostě veřejnosti pomohlo se v tom lépe zorientovat, protože ten výkladový materiál, který publikovala Evropská komise, není tak, řekněme, uživatelsky přívětivý. No, a myslíte si, že když se teďka řeší vlastně definice malého středního podnikání, vlastně jestli a jak kontrolovat, vlastně řeší se to od ledna 2018, takhle detailně. Co bylo důvodem pro tak detailní prověřování těch žádostí? No, já jsem pochopil z té debaty, že důvodem je to, že Evropská komise má pocit, že v České republice těch nesrovnalostí systémově více, a tudíž vyžádala si od českých orgánů detailnější kontrolu naplnění této definice. Ale nedokážu sám ze své pozice posoudit, nakolik je to skutečně takto nutné, takto detailně kontrolovat. A vy jste se ve své praxi právní setkal s případy, kdy se třeba někdo odvolával kvůli rozhodnutí kontrolních orgánů? Určitě. Problém malého středního podniku, jeho definice, je jako vyvstává v naší právní praxi, obrací se na nás podniky, že vlastně řeší problém, zda se definičně do tohoto pojmu vejdou a respektive i řeší situace, kdy v rámci jejich, řekněme, obchodního života dojde ke změně a oni vlastně v průběhu toho dotačního cyklu přestanou být středním podnikem, stanou se například velkým podnikem v důsledku nějaké akvizice a pak s nimi vlastně řešíme důsledky takovéto situace na třeba již poskytnuté dotace na dobu udržitelnosti. Čili má to poměrně razantní dopady a je třeba to řešit nejen v situaci, kdy se prostě podnik rozhoduje požádat o dotaci, ale i v situaci, kdy například dojde ke koupení toho podniku jiným podnikem, například ze zahraničí.